díky tomu, že je tri-ride tak lehký zařízení, tak i jako Quadro už si ho docela v pohodě vyndám z auta. Chce to trošku cviku, ale to je ostatně jako se vším. Předtím teda než začnu, tak se zabrzdím, natáhnu si ho k sobě. On je fakt lehký, takže to není vůbec žádný problém. I když pravda je, že mám trochu tricáky. Tak. Nakloním si ho na sebe, akorát musím dávat pozor, aby mi nevyjel z auta a i stránek. Když ho budu pokládat. To ho položím na stojánek a připravím se na to, abych ho mohl hodit na zem. Stojím schválně takhle skoro na konci kufru, abych měl za sebou místo. Mám tady na to udělaný i popruh, aby se mi to lépe chytlo. Srovnám kolo. Chytnu se vozíku a teď spíš švihem, než nějakým to tam hodím. Jednoduchý, ale houčký.